Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom si během následujících pár minut řekneme detaily k tomu batohu. Jedná se o nepromokavý, voděodolný, není to voděodpudivý, ale voděodolný batoh od společnosti Klimit. Jdeme na to. Osobně znám společnost Klimit především díky jejím karimatkám, nicméně když jsem mi dostal do ruky ten batoh, tak jsem si říkal, že to bude asi fakt stát za to. Jedná se o batoh, který čistě slouží pro vodáky, to znamená, když máte rádi kanoistiku, jezdíte na raftu, máte nějaký takovýhle výlety, tak přesně tohle je ten pravý batoh pro vás. Normální batohy jsou voděodpudivý, to znamená, mají na sobě nějaký materiál, třeba se zátěrem, nebo mají zkrátka takový materiál, který dokáže odolat vlastně té kapalině, tomu dešti a díky tomu ten batoh nepromokne nebo má třeba pláštěnku. Nicméně v okamžiku, kdy vám spadne do vody, tak je konec. Ten batoh to prostě nevydrží. Takovýhle batoh je stavěný konstrukčně, materiálově i vším ostatním na to, aby právě dokázal odolat tomu, když vám spadne do vody. Hlavní materiál je zde nylon 210D. Spodní část, tak vlastně kam to budete pokládat, je potom z nylonu 420D. To znamená opravdu kvalitní materiály. Samozřejmě máme tady polyuretanový zátěr, aby to bylo opravdu odolný vůči té kapalině, vůči té vodě, a všechny spoje jsou takhle pěkně slepený, ať už se jedná o spoje vlastně toho hlavního prostoru, anebo o nějaký takovýhle další vychytávky, jako je třeba bederní popruh, ale k tomu se dostaneme. Když se podíváme na ten batoh zepředu, najdeme tady takhle několik pozic na umístění z těch dvou háčků. Ty slouží k tomu, abyste si vlastně na batoh mohli připnout například lano. Hezky to tím zajistíte, celý si to povolíte. Můžete si nahoru někde narolovat lano, což je paráda, že vlastně tady máme takovouhle možnost. Horní část je standardně rolovací, tak jak bychom to očekávali u vodotěsného batohu. K tomu se za chvilku dostaneme, až budu mluvit o té vnitřní části. Na bocích máme potom, nebo tady na tomhletom boku, máme potom prostor pro umístění nějaký lahve. Je tam například litrová nalgena, vejde se tam třeba termoska a podobné věci. Když to otočíme, tak se dostaneme k něčemu, co mě úplně uhranulo, prostě se mě to získalo, a to je ten zádový systém. Asi bych úplně nečekal, že batoh, který zkrátka je dělaný pro vodáky, bude mít nějakým způsobem vymakaný zádový systém, jelikož když to vlastně navlhne, tak vám to bude na zádech nepříjemný a tak. Nicméně v tomhle případě, jelikož Klimit dělá karimatky, tak zapojili trošku tu hlavu a udělali zde takovejhle zádový systém, který je regulovatelný pomocí pumpičky, kterou máte vlastně v pravém ramenním popruhu. Díky tomu vy si můžete krásně nastavit tvrdost těch zad, dopumpovat si trošku vzduchu, abyste to měli vlastně tvrdší, anebo se to trošku vypustit, aby celá ta konstrukce byla měkčí na těch zádech. Zároveň tady máme tu V-konstrukci, kterou například Klimit používá u svých karimatek, takže díky tomu nám tam krásně prochází vzduch, není to vůbec nepříjemný, je to paráda. Když to budete mít mokrý, chcete si to vzít na záda, jenom to otřete rychle, takhle je to suchý, můžete s tím odejít. V horní části bychom našli madlo na přenášení, samozřejmě, jak jsem zmínil, dva ramenní popruhy, které jsou podpořený 3D mesh síťovinou. Máme tady stabilizační hrudní popruh, který je jak délkově, tak i výškově nastavitelný, takže podle oboru svého hrudníku, vlastně podle své postavy si to můžete nastavit, a zároveň tady má takovouhle hezkou pružnou část, která nám zabezpečuje to, že to vždycky udrží ty ramenní popruhy na svém místě. Máme tady samozřejmě takovouhle průchodku, která čistě slouží jenom pro hadičku, vlastně, která je od téhle pumpičky. Na spodní straně bychom potom našli možnost výškového nastavování nebo délkového nastavení těch ramenních popruhů a samozřejmě takovouhle gumičku, aby nám to zajistilo ty konce a nikdy nám nepříjemně nevlály. Co se mi líbí je, jakým způsobem je zde vyřešený ten bederní popruh. Ten je vlastně lepený tady na stranu a následně na tom je přišitej na klasické konstrukci, aby to bylo co nejpříjemnější. Když ho tam nebudete chtít, můžete si ho jednoduše vyndat, vymotat, vůbec ho tam mít nemusíte. Každá strana tohohle z toho popruhu má takovýhle pěkný kapsičky, kam si můžete dát například mobilní telefon, můžete si tam dát peněženku, klíče, cokoliv, co budete chtít. Nicméně je potřeba myslet, že ty kapsičky už nejsou tak vodotěsný, jako celá ta konstrukce z toho batohu. Jsou samozřejmě voděodpudivý, vydrží jakýkoliv déšť a tak dál. Mají tady ty krásný samouzavíratelný zipy, takže se nemusíte bát, že by vám do toho hnedka zateklo. Nicméně není to vodotěsný stejně tak, jako ten batoh samotný. Zavírá se to pochopitelně pomocí Fastexu. Pěkný bytelný Fastex, nastavitelný, a kdybyste nechtěli, tak vlastně můžete si rozepnout ten bederní pás a ty kapsičky z toho sundat, používat to bez toho, anebo, jak jsem říkal před chvilkou, nemusíte ho používat vůbec. Tak to by bylo všechno k té nosné části a můžeme se pomaličku jít podívat dovnitř, vlastně do útrop z toho batohu. Nahoře máme takovýhle malý Fastex, ten když si rozepneme a vlastně odjistíme si ty dva popruhy, které jsou zajišťované pomocí Gček. Jsou to krásný duralový Gčka, které něco vydrží.
tak si můžeme rozrolovat ten horní vstup. Jak je vidět, sám o sobě ten batoh je samozřejmě velký a jeho objem je 25 litrů, což je paráda a vy vlastně si můžete i trošičku upravit ten objem tím, že to srolujete víc nebo trošku méně. Takže když to vyrolujeme, na konci máme takovouhle vystuženou část, aby to pěkně secvaklo se a drželo to na sebe. A můžeme se podívat, co vlastně máme uvnitř tohle z toho 25 litrového batohu. Samozřejmě 25 litrů nerušeného prostoru je poměrně dost. Když jsou batohy a mají 25 litrů, mají nějaké další kapsičky, tak se to dělí mezi ně. Nicméně tady máme opravdu 25 litrů jednoho souvislého nerušeného prostoru, což je paráda. Takže, co tady mám? Jelikož jedu na vodu, tak sebou mám třeba svoji kameru pro nějakou tu akci. Mám tady samozřejmě i věci, když bude večer zima, bych měl k táboráku, tady například nějakou mikinu, v tomto případě se jedná o Helicontext Covert. Dále, tady mám celoroční izolační bundu od společnosti Montaigne, co je výborný, že když si ji takhle zbalíte, tak za první je malá, za druhý můžete použít jako polštářek například do spacáku. Když jsme u spacáku, mám tady spací systém od Snookpeku, to Quart. Potom bychom zde nalezli například sedák, jelikož nahoru si můžu umístit lano, takže proč bych ho tady u toho nemohl mít. A mám tady samozřejmě i ručník od Snookpeku, rychle schnoucí, super ručník. Tak jak je vidět, nacpali jsme se toho tam docela dost a to ještě ten batoh nebyl úplně naplněný tak, jak by mohl být, takže toho prostoru je tam opravdu spousta. Uvnitř samozřejmě nenajdete už vůbec nic, je tam krásný nerušený prostor, kam si můžete dát všechny svoje věci. Tak, naházíme si to všechno zpátky. Když už máme ten batoh v tomhle složeném stavu, pojďme se ho ještě hodit na záda, abychom si dokázali představit, jak zhruba vypadá. Tak osobně musím říct, že bych nečekal takovýhle komfort od batohu, který slouží vyloženě pro vodáky, vyloženě pro lidi, kteří jedou většinu času na lodi, pak potřebují vzít jenom batoh, někam se přesunout. Opravdu mě to velice překvapilo a to především kvůli té vzduchové vložce, která se dá právě regulovat pomocí téhle pumpičky. Samozřejmě hnedka za ní máme ventil, takže když budeme chtít, můžeme si to vypustit vlastně ten vzduch trošku a zregulovat si tu tvrdost těch zad. Tak, pojďme si batoh sundat a přesuneme se k závěru dnešního videa. Batoh Klimit Splash v objemu 25 litrů je úplně ideální volbou pro jakýhokoliv vodáka, ať už jezdíte na kajaku, ať už jezdíte na raftu, na kánoji, na čemkoliv takovým. Potřebujete zkrátka zavazadlo, který bude totálně vodotěsný, zároveň se bude dobře nosit a pojme poměrně dost věcí, tak si myslím, že Splash 25 je přesně ta volba pro vás. Pokud vás produkt zaujal, podívejte se dolů do popisku tohohle videa, nechávám tam na něj odkaz. Než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, také odebírat, aby vám takováhle videa už nikdy neunikla, protože vám stále přinášíme nějaký nový vybavení, který určitě stojí za to, abyste se na něj podívali. Díky moc, to byl kanál Top Army Shopu a povídali jsme si o batohu Splash 25 od společnosti Klimit. Někdy příště se na vás budu těšit. Ahoj!